Čau lidi, já jsem dalšího videa, tentokrát to bude video. No, spíš taková nová série, a to budou mody. A dneska to bude Five Nights at Freddy's mod. No a já nebudu dále zdržovat, tady jdeme na to. Já se tady dám jenom první osobu, takže doufám, že se mi to teďko nebude lagovat. Dobrý. Takže máme tady. No, ne zase nový, ale prostě mají texturu. Ruda plus brnění a zbraně, spawny a bloky. Takže my si ukážeme tady to. Takže já si tady vezmu brníko. Ne, já jsem tak, dobrý. Mají prostě texturu a prostě když si to nasadíte, budete mít prostě, víte co, tady to je doopravdy železo a tady to doopravdy sušek. Jo. Spawny. Tady Enderman. Villager. Ale v tomhle modu jsou skeletoni přátelský. A bloky to si ukážeme až na konci. Takže jdem rovnou na to. No, takže Bonnieho brnění nemá žádnou texturu. A vidíte, tak takhle vypadá Enderman. Tady vezmu na něj. To je hajzlík. Chcípni, Enarde, chcípni, protože si hajzl. No, nebudeme teď lovit Enarde a jdeme na Foxyho brnění. Jo, a to je doopravdy Bonnieho brnění. Škoda, že si takhle nemůžu dát prostě jakože na PC, což je škoda, ale ukážu vám to aspoň tady vidíte. Tak. A tomu Foxymu je i Iron Sword, a to má texturu háku. Tady to jde opravdu Foxy. Tak. Takže to určitě bude Freddy. No, takže Chica je normálně Chica. Dobrý, takže pizza. Cupcake, což vypadá jako cupcake, no. A potom kčice je ještě pizza. Tak, tady uklidím. Máme si nad sebe Foxyho. Tak. Já si tady vezmu diamantový meč. Tak a tady jsou ty spawny. Takže první spawn Enderman, který vypadá Enard. Padá z něj asi
A tady vidíte štíly. Což je skvělé, to nejde zabít a jde už. Tak potom jsou vylidři, který který jsou prostě takový útoční. To prostě útočí. A nejde se mi asi obchodovat. Tak a takhle třeba vypadá. Třeba může vypadat, jako bude přijít dítě. Vlastně nějaký animatronik, prostě někdo ze FNAF. Tady už mám tady dva. To je vydr skeletona a skeleton. Takže to by byly teda všechno na spawny. To dám pryč. A jdeme rovnou na Slear. Tak. Tady jsou všechny bloky. A ty si ukážeme v dalším díle. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud ne, dejte dislike a napište, proč se vám nelíbilo. Takže doufám, že se vám to video líbilo a uvidíme se u dalšího dílu z módu, z miniher, nebo stavění animatroniků. A zatím čau.